Yes, 87 000, ty vole. Kámo, ani jedno misterko nebylo, ale. Do prdele. Vole, nejsme větší misterka, ale ty vole, do prdele. Tak tohle je raketa. 123 000, ty vole, kámo. Já jsem si říkal, ty misterka nepadly, jsou tam, ty vole. To věděl, já to prostě věděl, kámo. Už nic. 123 000, přátelé. 367 000, ty vole. 367, ty vole, abych dal točky za 5 000 klidně, ty vole, kurva. 367, ty vole. No, takže tak. Takže jakoby... No se tady asi ještě tak dopinkám, jako... Ze srandy, kdyby náhodou ještě do třetice. Mě tam chtěl potěšit, ale... Silně o tom trošičku pochybuju. Ježiš, no tak ty vole... 360 končím, to je jako 360 odnáším, to je jako...